Yeah.
Ukáže disco. Jdeme na to, začni teď. Děkujem! Tak, děkujem, první soutěžící, ještě jak se jmenuješ? Daniel Šahy. Daniel, se nám předvedl. Tak, pojď sem, Danieli, zatím tady počkej. Rytmus poprvé mariánských údolí. Dneska budela kutý, kutý toube ostane ten kutý. Musíš to cítit, jak je si hluchý. Děkuji, chlape. No, hezky. Dobrý. Děkuji, Míšo, za to, že tady byl na Rytmuse. Jak se jmenuješ, princezno? Babinka Vytázková. Aha. A kde bydlíš? Mariánský údolí. Gabinko, kterou písničku nám zaspíváš? Ucho hůlka sedí v háji. Dobře, začni. 3, 4. Ucho hůlka sedí v háječku, pěkně červená.
Teda, pojď sem, Gabinko, pojď sem. Krásný to bylo. Ty jsi normálně, ty jsi poprvé v životě měla odvahu vzít mikrofon. Ty jsi profík normálně. Prosím, pojď. Lady Gaga. Zatleskáme Jericho, Lady Gaga. Ano, vidíte, šupiny, plouze, extravagantní účest. Lady Gaga poprvé Mariánské údolí. Sledujete pořád americké společnosti Las Vegas. Mariánské údolí a zbytek světa hledá talent. Děkujeme. Jak se jmenuješ? Barunka Dostálová. Barunka Dostálová. Barunko, co nám předvedeš? Tancovat. Tancovat budeš? Dobře. Děti, taneční skupina, která se jmenuje Barunka. Jeď, Barunko, rozjeď to! Host, který přichází, děti, je zpěvačka, naše stálice. Ona je v turné s Arašavinama, tak má novou imič. Vidíte, děti, televizu zkresluje. Ve skutečnosti vypadá Lucie Bílá právě takto.
Takže všem ještě jednou moc zatleskáme.
Je a vyhrává to opět zelený los. A je to číslo 69. Zelený los číslo 69 vyhrává druhou cenu. Gratulujem. A to už si myslím, že je na potlesk. Takže gratulujeme. No a první cenu, což je tady ten opravdu nádherný média, už z dálky jde vidět, jak je úplně takový hebkej, no a měkej. No a je to jasný, tuhle první cenu nám vyhrává modrý los. Je tam jenom jedno číslo a to číslo je 9. Modrý los číslem 9. Gratulujeme a potlesk pro vítěze. Takže modrá devítka vyhrává medvěda. Takže všem sponzorům děkujeme.